Jako, pane Prosecký, jste zavřená a píče běž do hajzlu, vole, ty kolaborant. Já musím do ratmačty, kurvo. Přesně, vole. Če, ale budete, já vás mám zatknout, nemám zájem, vole. Seru, že nás zapíká lidi do prdele. Přijďte jindy, vole, teď nemám chuť, vole, ani zájem. Ano, teď nemám čas. Ale já vás tu zatknu, vole, no, nezájem, vole, přijďte zítra, vole, teď nemám chuť. Vole, ale musí jít a píče. Píče, nemusím nic, vole, já jsem firem. Jediné, co musím, vole, platit daně a umřít, vole. Tak, přesně. Teď se úplně přesně odhad, svagere. Takže, jako přesně tak, pánové, ne. Jediné, co musím fakt, tak je, vole, umřít a platit daně. A jak to řekl Kalousek, ne? Lidé potřebují v životě jistoty. Benjamin Franklin. Jistoty jsou pouze dvě, daně a smrt. Optimista forever, ano, vole. Ano, přesně. Če je ten vejko tady? Chlapi, hlavně nestavte... To je můj, já jdu stavit na bezpečné místo. Jasný. Pánové, Victory Point zaberte, prosím, děkuji vám, chlapci, děkuji vám, Pí. Prosím tě, vám, Pí, protože víš proč? Mimo dostřel artilerie. Jo, víš, protože oni jsou, AIčko teďka čítuje tak, že Briti? Lol, nevidím, jmena, ano, však to aha, rozčíjí cestu. Aha, on tam dal Brity a že tam jsou amici jenom, tak to jo. Minometny ty skupení tam budou, jasný. No, víš, jako tak, že chápeš mě, děkuji. Já radši opatrně, znáš mě, vole. Já radši vždycky ze Šprtskou. To bude těžký spawn minometu, jako. Jo, vampi, prosím tě, varování do středu. Radši ze Šprtskou, vole, piča, mena, mena, počkej, musím vampíra poučit, vampi. No. Novinka od Sota, od Companyho Heroes, tady speciální edice. Čupa! Hoši, poslouchej, až budeš stavit te, no infantry section tě, jo, počkej, na stáhně hned te, no. Stavme na stáhně, stáhně! Stáhně, vampy, by the way, infantry section teďka i bez coveru zlikviduje kompletně všechny jednotky, jo, teďka, takže bacha na to. Děkšilo jsem si, jako právě. Si OP, ano, ale to ti chci říct ještě, vampy, prosím tě, důležitá věcička tady, teďka jde o to, že když dáš, no dobře, tak když postavíš tu budovu s medikama, jo, no. Obrovský problém. Že nemůžeš dostahovat jednotky hned, když dáš fallback station, ale to se aktivuje 60 sekund. A jakmile to vampy bude ještě třeba vypnout, že ti tu jednotku overrunou, tak to vypnutí toho stahování jednotek trvá 60 sekund. Takže mně se stalo to, že ze Starek jsme hrali Prípjať, mě vymlátili celou jednotku, proč já jsem dal stanu do základny. Nope, pičo, ještě 60 sekund se stahuješ tady k tomu skurvenému stanovišti, vole. Dobrý, aha, co? Aha. Takže dobrý. Jako risk jak prase. Že to bylo moc jednoduché, to stahování jednotek, takže tam nebudu dělat přístupní dostupy. Ne, já, dívej vampi, já už nově teďka stavím první mechanizovaný ten a flak, ten stahovací teď nemá význam vůbec. Já tady třeba ten healuj, postavil vampě, kvůli medikům, ale. Vampě, běžek se healuj, budeš se teďka pomocí Storm Pioneeru healovat pomocí munice. To je bezpečné, jediná bezpečná věc, jinak je to v prdeli, věř mi. Fakt. Jo, schozená lakarnička, jasný. Oni mají teďka totiž v rámci balancu, mají teďka Šturm Pioníři, nepotřebuješ veteranci, víš, medical supplies. Takže jasný, prostě, jasný. Jo, fakt nepoužívej ten fallback station, to je totálně prostě, jo, budeš tě s náma ustoupit, že máš prostě overrun pozici, no, pičo, nestáhneš se nikam. Takže tak, no, jako. Prostě nevím, co tam medical supplies. Já tam dostat do budovy ten lomet. Zkus to vám pio bacha, ale ten MG-34 je slabší, jo? Aby se jenom věděl, jako pro info. No, já zkusím dostat jenom do budovy, ať tam moje podporu proti pěchotině začnu stát. Jako určitě, tanky. Určitě, jo, ale jako je to takové, že... A mortar pit první, vampe, takže můžeš se s ním rozloučit, jo? Zrovna to nemusíš vůbec dávat, jako ten kulomet. Víš, že tady bombardují vampe tady? Nevím, no, já to zkusím zabrat. Mm-hmm. Zatím to misuje. Zatím to misuje, zatím, no. Dobře. Oni opravili moc doši, kupředu, nevyhrát hru. Oh, lol. To asi nepůjde. Easy. Už likviduju ten mortar tým. Jo, vampa, udělali z toho Man of War, všiml jsi včera, jo? Že prostě jednotka chcípne na jeden náboj, no, takže jako easy peasy, suck my dick jako right now. Já si tamhle zrovna asi půjčím ten minomet, jestli zabiješ ty gratik. Ah, jo, určitě. Už si oberou. Já si minomet chcou půjčit, kluci, takže... A vampa, víš co, budem kundy, budem pushovat, fakt. A ah, kulomet, stáhni se, fallback. Tady, no. Pozemě. No, paráda. Tam moc nepušneš, no. Takže postavte tady obranou pozici na toto brankte, jestli můžete. Jo, jasné. Jak mě rychlo, vidíš, tak mě rychlo pokropili ty kundy, vole. To mě totálně jebe, vole, jak to teďka zprasičili, vole, tu hru s prominutí. Čuráci, vymrdaní, to už je bez prominutí, děkuji. Bez pardonu, píča. To se jinak prostě nedá nazvat, vole, to jsou píča taky kundy, vole. To jsou takové svině, ždidi, je propadu. Ano, už se to notujem, krásně, ždidi. Shit, vehicle. No, bacha, vole, ten teďka je OP jak kunda, vole. Mi rozjel ten plot zrovna. Pohoda, no, jako.
Pohodě, Joši, vyhrali jsme hru právě, děkuji. Easy peasy. No, parasíku, já bych ještě neslavil. Já vím, že ty rád slavíš. Ale bratři, pamatuj. Pamatuj si. Führer je jediný, přesně Sieghajl, vole. Ano, úplně stejné noty. Ale pamatuj si, ano, Führer je na blízku Sieghajl, vole. Mortári, pánové, good luck. Kurvo, co nás poslucháš, vole. Mena, ani to, ani to, mena, ani to nedělá, to vám pušuju. Upředu. Mortar pit, vole, stahovat? A jsme v piči, vole. Počkej, já nemůžu stahovat? Ne, nemůžu, jsem to říkal. Hoši! A je to v piči, vole. Tohle lehkým tankem tomu moc neuděláš. O, oh, chlapci, tady máte mortar pit, je čas ho zničit, nebo jste vřík. No, já tam jdu s tankem. You are fucked, my brother. Nejsou, já ho jdu zlikvidovat, dívej. On ten mortar pit má nějaký obrněný, ty vole, co to je za sračku? Tam, vole, no, easy rek. Ano! A tady stavě už, tady už stavě ten, kámo. Musíš to zničit, nebo you are, ne, you are fucked, my boy. No, force, vole. Ochu, tam jsou bazuky už, vole. Infantry unit what? Poště granátnice se vykydování během sekundy. A jde ta hra do píče, vole, já to mrdám, vole. Tak no, kluh se rekt. Tak, pánové, bylo nic na rádmi svátkem, vole. Ne, a klid. Ty vole. To jsme na klid, klid, vole. Jako já věřím ve vůdce a zbyt vítězství nacionální socialistického Německa, ale stávám po píči, jako. Ano, half track, tak po ty kundo, vole. No, bazuky, pánové, já nemůžu kupředu. Jako, ale střelím po něm samozřejmě, no. No. Stavuju. Pánové. Náš Führer. Náš Führer, ano, vole. Hoši, nic, musíme to napušovat zpátky, vole. A toto mě nasralo totálně, zas, vole. Fakt, že jo, kurvy, jedny zamrdané, vypíčené, skurvené židi, vole. Za všechno můžu zase zasrat. Propaganda, židi, a už je z něho velký. Piča, vole. Ha, vole. Aha, jsem si samozřejmě. Ano, aha, si chtěl říct. Aha. Hlásí se vám Praha. Aha, hlásí se vám Praha. Za Führera, všichni. Ano. Ano, přesně, to je v pohodě. Úplně normálně, ochu. No, jestli to postaví na medu, tak jsme v háji. No už to rozestavili. No ale na tým medu jako uprostřed. Vůdce, vůdce, nade všechno. No, what the fuck, také šleš. Kýdy tady ješ Grindard, vole. Tak, jeden se vyhajluje, druhý se vyhajluje. Medical what in the bloody fuck, motherfucker. Ještě pak doporučuji, normálně si rozeskládejte prostě ty věci, ty medikamenty. Nestavte třetí budovu, stavte normální flak kanon, ten nám zachrání na středu tu hru, jinak jsme prdeli, jo? Kryjou ti pane Pumu, pane Strajky. Pane. Jmena, Petr Pan Pičo. Petr Pan Pičo, dobře vole. O pičo. No, dělo, vole, stahuj. Dělo. Stahuj, okamžitě stahuj. Jo, stahuj. Hoši, toto je také piči vole, no gran... Hezky, fallback. Jednotka vibe. Easy. Nejlehčí hra mého života, chlapci. Klid, bro. Mě to tak... Bude dobře, bude. Možná jednoho dne, vole. Ano, řekl babíš pičus, vole, a jsme v piči. No a všetci kradnu, vole, nezapomeňte. No ano, všetci kradnu, piča, vole, mě mrdne. Folks Grenadíři, kupředu do piče, vůdce na vás, vole, tady šahá, teda, dává... What? Vůdce na vás... Mother Trucker! Vůdce na vás šahá, já jsem piča, vole. Sometimes I don't even believe about cheese, vole. Ano, ano. Mortar pičus. No, direct hit, ne, vole. Pánové, vůdce, pojďte. Ty pičo, těch zás je, vole. Zás šestí kradů, vole, že jim to není blbé, vole. Hamba jim, vole. Jane, come and save me. What the fuck is this? What the fuck is this, brother? Amena, James, breaching. To byl džupek prase, tě. Stahuj! No to jo teda, to se povedlo, fakt. Mena, stahuj tu kde je ta? Aha, není, super. No. Štuka gon. No jistě, mena, z toho fílu v píči, právě na to odepsal na smrt, děkuji, love you. Love you, spodě, vole. Easy, že, jako hra. Easy peasy of NSS. No, právě že to není úplně easy peasy, jmenu, dostáváme na pítel. Já jsem si všiml. Kdo rozestavil tu flakovou budovu v základně? Já. Lampel. Why did you do that, brother? Proč?
Jinde bych ho postavit nemohl ani. Ale teď proto ještě nestát. Nechali ho chcípnout na medu nepotřebuju. Ale to nám právě pomůže udělat strong point. A to zvládnete z dvou. Pánové, puší vám napravo, by the way. Aha. Kde pušou napravo, tam je kulomet. Teď se moc likvi... Kurva, rekt, vole. To jsou židi. Wenn die Soldaten durch die Stadt marschieren, Sieg heilt den Führer. Tak je kurva pobít, je to jenom židovstvo spojené s Britama, kurva. Vyhlačte je, pičo. Holokust, vole. Tak dneska říkám, ségra, vole, říkám, dáme si hádanku, dobře. A je to 6 milionů let a to komínem, co je to, lolo, holokaust, vole, do piče, vole, ty si hova, dobrá, říkám, no, lolo. Kdo tě tady zdovezl, chceš židom pěšky, ne, no, tak vidíš, židi jsou svině a prostě to musíš potvrdit, hajl, vole. A už to bylo, vole. No, my nám trpit. No, já nemůžu hejbat s jednotkama, když... Co to? Ne. Nemůžeš, Vampe, bohužel jednotky tvé jsou velmi rilí, ne? Je to OP, Slagere. OP, War, Sturm, Führer, Beider, SS, ano. Pod. Regroup, Regroup, Vůdce, znali všechno, stahuj se ty piče. Děkuji. Führer, Führer, moši, tak pošujte ten blok, pojďte. Za Německo, Führer, Deutschland, Sieg. Sieg. Kill them all. Postřílejte, kurva, lol, heil, vole, Německo, vůdce, vole, pičo, všecko, rek, vole. Německo, vůdce, OK, vole, neříkám nic. To... Já si myslím, bratře, to nemá smysl. To nemá smysl, to je hotové. Úplně jmená. Německo, Německo, nade všechno, nade všecko na světě. Piča na chleba, jen tak s úzerním a s pivíčkem, a dojčlán, odnepad. What the fuck? Tak jsem you se zasnil jsem se u lepších zjistcích, no bože. Já jsem si všiml, you are fucked, brother. Ne, jména, já mám jenom ideály ještě, ještě neukradli ideály. Ne, to přijde, o, raso, no, to ti ukradnou za chvíli. No, bohužel, no, přesně, rasismus, piča. Víš to plně rasista, přesně tak, až je Německo a Führer, si gajl, si krap. To nemůžete a... Říkala kdo? Tak píče. Nemůžu, přesně kdo říkal, že nemůžu, ty vole. Tady sluníčko, no tak ať popojde maličko a srazí ho Německo, vole, na kolena. Srazí ho Německo na kolena. A pane, vyhráli jsme hru, děkuju. Ale Německo, Německo, já jo, mena, já už můžu oslavovat. Sieg Heil, pardon. Pardon, vole. Chybička se vloudila, že? Deutschland. Jmena, kde bombarduje ten most? Doufám, že ty tady ten základ. Jasně. To byla tvoje štuka, doufám, ne, že nám ukradli Briti štuku, vole, a teď nás veselé rypí do prdele, jako. To v pohodě. Německo, Německo, nade všecko, nade všecko na světě. Jmena, bombarduji ti, hoši, bombarduji vám pit. Piča, kebab, pitu, ty kundo, lízej mě do prdele. What in the bloody hell? Jmena, it's okay, prostě Německo, you know? It's all about Germany right now, vole. Sieber alles, Sieber alles. Pičo, vole, třikrát za našeho Führera, weil... Forte. You are fucked, my boy. You are fucked. Ne, já jsem úplně v pořádku, ještě vole, já jsem vyšetřený od doktora, ta říkala, že takovou píšu ještě nevěděla, no, ale to je všechno. No kurva, Churchill. Ach, vidíš. What? No, to je Kentau. Ne, Kentau, aha. To je ještě horší. No, právě. Stahujte ty jednotky, pánové, to je sebevražda jinak. No, už mi jednu jednotku poplatně vypnu. Sieg Heil, no, what? What? Štumpion nejdřív, prostě jedna salva z Kentauru, vole, štumpion nejdřív nikde. Deutschland, Deutschland, über alles, über alles. To bylo tak falešně píšat, něco toho kokoce skrutil, vole. Takže... What in the bloody fuck? Nothing, bratři, všechno je okay. Všechno bude okay. Já si myslím, jako nic by... Nic není potřeba přehánět, jako. Přesně, přesně. Führer, vole, řekl, Německo je veliké, píšu.
pojďme na to. Tak to určitě řekl, vole. Mám vzít Sturm Tiger a odpálit jen most, nebo radši poskočit ne, na ne, to? King no. Tiger, King, to je jediné, co potřebujeme teď. Kingem prostě poprušovat jejich skurvené židovské linie takže a odrazit tu sovětskou bandu se vší bez ohledností. My jsme tak v piči, jak nikdo, vole. Sherman. Easy. Hoši, pohoda, vole. Easy, ano, easy. Rekt, vole. Neleste na ten most, chlapci, jo. Neleste na ten most. Hezky. Man, you fucking saved my ass and I will suck your dick for this, thank you. No, to ne, tak to ne, to nechceme, jako. Alright. To nechceme, s tím nesouhlasíme. Já nesouhlasím. Já nesouhlasím. Já to, že kurva nesouhlasíte, vole. Pičal, já nesouhlasím, vole, motherfucker, vole. Motherfucker. O, já to mám skoro zničené, co je do piče? Help! Borci, tanky, vole, vypušujte ty děla hned. Raket Nerfer, tak to vypušu, já ztratím jinak 120 fuelu instantně, kurva. Já ti nepomůžu takhle, nepomůžu pušit. Máš tam, mena, máš tam Raket Nerfer, pro... No. Ach jo, vole, děkuji ještě za 120. Pohodě. Paráda, vole. Nemáš to stavět tak debilně, já ti to říkám. Ach jo, motherfucker. Ty vole, ale to dělo střele. Na ryb dělo, nemáme obranu. Tak jsme v píči, no. No, mě to tam zničí dvě budovy, ty si stěžuj. Já přijdu ty fakt do vole. Hezky, no. Hoši, nic, tady ten most musíme zlikvidovat, to prostě jinak nejde. Hoši, bohužel, jako, to je odepsané. Německo, Německo, Sieg Heil, what? Já budu potřebovat čtyři pionýry, tak jsem... A já Německo. Mortarpeed, vole. Lol, no. Sanitka, tak pojď ti kundo, vole. Mena, na co na tebe dělá? Ne. Ano. Tak hned píči. Medici vyskočili a střelí po mně. Kundy jedný. Já střel, to je kurva ženevské konvence do píče, neznáte, děkuju. Hajl. Až přestane teď ostřelecká palba na ten most, tak ti pomůžu. No, dík, vole, to už bude pozdě, kamaráde. Semka, štuka. Stahuju. Ne, proč? Tak řekl, sděláš tam lecu. No. Ano, ale tak, aby to než nezasáhlo tebe. No. Aha. Myslíš, že jsme úplná piče budou střílet do tebe? No to nejme na to, ne. Bradr, vole. Že bych jim šel na sanitku? No, to nám pomůže teď. Bapet jednotky přímo už umírají, víš, to ne, že jenom sanitka je potřeba, to už si tak v piči, že... Já to stáhnu, než spadne ten most, jo. Jasný. Tož vezmi inženýry a oprav most, taková jednoduchá rada. Ať tam máte přičup, protože... Chceme, aby spadnul, ne? My chceme spíš zprava jít, ne? Ale proč, když potřebuješ ten bod zabrat a udržet, aby jsme tu hru vyhráli? Protože když to bude jedna přístupová cesta, tak se to bude líp bránit. Jo, jedna, no jako tak oni půjdou pak přeze mě se vším, že jo? Jestli to chápu dobře, jako tady tu strategii vaši. Že mě to matit nebude. No aha, jasně, dobře, ok. Fajn, opravdu moc, mám tady Kinga. Právě. Už mě to je jasné, jako, pak tam matuje strategie. get the fuck out of here, přesně. Königsteig ready, direct as my erection. No, what? What in the bloody fuck? Oh, I did not say anything, bratři, to si sice mi vzdálo. No asi, asi se mi vzdálo o velkém díku. Ano, ano, man. Oh, Königsteig, správně. Ano, to nás zachrání, maybe. Německo, Německo, na DCcky, šecky, what the fuck? Not what, brother? Sometimes I don't even smoke. Smoke grenades.
ale musíme rabličku kouřit, co ty na to říkáš, ty vole. Víte, vole, tak, mena, až vykouříme rabličku, jsem se lekl, co máš za... Takové... Ale to ne, jož, bro. Takové bečí, já, se radši, no, špatné hovno, chápu, dobře. Pánové, vpravo se docela točí, že vidím. Spíš vlevo. No tak jsem to myslel, já nemůžu strany, já jsem piče vypa. Tlana, rekt, vole. Skurvené mortary, vole. Skurvené zasrané mortary, vole, fakt. Ten vyjebaný výkrs, pánové. No jdeme si pro ně jako easy. Push over here, co tam je, hoši? Aha, mena! Ten recharge, vole, kokotiny, vole, mě tak mrdá, vole, ani nevíš jak. 60 sekund, lol, vole, a může si nagesakovat kokot, jako. Teda piča to vymýšlela, nevím, vole, ale... Dělo se toho zvýšeno. Bofors! Hezky. Hoši, má někdo flary nebo nějaký recon palace, abych tady to mohl označit, jinak tam mám zbyt vyvěstě někdo. Mám tam recharge 30 sekund, tak to neposílej. Už to poslal, že? Ano, jistě, no. A, klasika. Tak, věr fakt. Jedna, a pak se ptá s tím. No, přesně. A pak jestli ještě stěžuje. No, když se nějak postaráte úspěšně o tady tohleto level, tak já už jsem v jejich základně, jo? Rozumím. S tou plumou aspoň nějak udržet ten med, jako víš co tam vlevo, ať neprocházuje. Já levo střelu houfnicema. Tam jsou tři boforsy, pánové. Aha. Jo, vidíte teďka to levo, jak funguje, jo? Blbě? No dívej, jak tam střílím. Hezky jména, takže ty nechceš Koenigsegga, jo, říkáš. Not today. Dobře. Krásný, krásný Koenigsegg, ne? Panther, piče, sorry. Já to si říkal, vole. Jako easy fucking killing me, yes, of course. You have to, tady fucking shit of my life, kde si cestu, vole. Si, vole, jak je love you. Easy killing me, Gunshe, vole, of course. Jmena, uploadoval se na můj kanál staré parodie. Já jsem to našel na tom disku, vole. Prosent cons with strike, vole, ano. You can talk with him about politics and life for hours and he is great friend. No jaké jsou zápory strajka? No tady jeho sestra, matka musí dát řidiče, když řekne, vole, ano, že zpátky přesně. Za dvě minuty. You're fucked, vole. Ano, přesně. Mám to na kanále, když takže na spodku úplně jmena nastavení YouTube, si dáš země původ, nebo lokace původu, nebo co tam je, dáš Egypt a to tě nechá sledovat všechny ty videa. Takže paráda. Takže jsem to krásně ochcel, víš co, vole, jako funny shit. Píča, sniper, vole, skurvený. Rekt. Krásně likvidujem ty pundy. Odrazili jsme tu amerikánsko-britskou bandu. Fajn, tak já budu držet ten level, tak se postarajte nějakou med. We're fucked right now. Bumpe, tady byste ještě mohli vyčistit pro nás, co ty na to? No, já nejdu tam. Tam je bofor, víš, hlavy u Dante. No, tak to se otočím. No, bylo by to fajn, díky. Hans budou klepat. Drzovský, vole. Že, jak jsi to kurva vůbec odpadží? Fašný, vole. Bofor, že jo, že vidění.
Jak to řekněme, tak kdo ho má prostě v piči, to je úplně vůbec, ne? No ale jako snaží se pushovat teda jako feštunk, to fakt, že jo? To oni vždycky. No, na ten medu je celkem spán, dostanete tam kulomet, tě. Není problém, už to likviduju, lampy. Já kulomet někde měl, ale to už je ztraceno. Pohodě, lampy. Už je mrtvo. Všetko, všetko bude. No, přesně, jak to. Děkuji, bratře, love you. Pohoda. Jo, tam byl hrozně mrtvý teda. Děkuji ti. Tak já King postavím tak, ať lidá tam most. Paráda. Nechvím se signálem na vejkne. Momentálně nemají žádný vejkne. Nedivíš se jim. Oni no. Spíš mě znepokuje tohle dělo. Aha. Jestli tam má dostřel na strajka z boku do toho. No, no to jo. Ten medovej u nich a i u mě padne, takže já se nebudou mít mosty, ale... To je dobrý. Lidový právě padl tam ty. No, ten u mě má ty vole životnost tak dvě rány. U mě vám tam běhá jeden jejich opravat nějaký. Not for too long. Ty geil, to je moje odpověď, pánové. Teď se asi začne všechno soustředit ke mně, no. Ne, stále nemá žádný vehikl. Ten můj King se ani otočí vystřelej, on se běží dál. Ty vole. Kurva, vampe, nestřílej na ten mo... Oši, hey. Bacha, ten most spadne, vole, nestřílej to na něho, vám vystřelí Koenigem na pěchotu, mrt trefí most, most na sračku. Ale vám toho, se říkalo toho mostu. Jednoho, toho jednoho bojáčka jsem dostal, toho jednoho ano, bojáčka. Ano, ale což máme teďka přístupové cesty totálně v piči, pičo, to není problém, jená, ale zabili jsme na jednoho infantry section borsa, dobrý, ne? Piče, hlavně musíte vědět, Roši, jak se to správně nemusí, dělá, jako. Tak, kurva, to mě dělo, a dělo už to ní. No, asi tak, jako, Sieg Heil, no. No, já musím mě opravit? Jo, já? No. No, vampir, jak se to říká? No, jak se to říká? Jak se říká, vampir? Jak se to říká, pohení? Motherfucker, vole. Kdo mu tam dá ten Zeroing Artillery Strike? Já ne. Takže to je nemám, já ne, to by se to bylo, ne, vole. Ne, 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 já fakt nemám, nemám, já mám Artillery Flares a Pantera, takže já nemám. Nepřátelská artillery, dobré vampy, no a ty do něj ještě stupneš, ty vole. Jako chápu, že ten Kering má silný pancíř, jo, ale jako, nemusíš se koupat, ty vole, vystavovat se přímo těm střelám, jako. Ale on chce, ty to nechápeš, bratře. Jo, on je masochista, sorry, vole. Jasně. I totally forgot about this shit, sorry, jako. Sorry, jako, sorry, no, jako všetci kradu, vole, sorry. Všetci kradu, přesně. Já jsem babiš, ale. Sorry, jako, vole. Žebl, complete můžeš target. Můžeš nějak smazat jednu jednotku? Nechali jo. Zabít. Musíš mi chod poslat na smrt, jo, to je asi. Lampe, ale to je 4 fungovalo minule, jsem zkoušel, fakt dobrý okay. Hate. No, to já to bych se neskoušel úplně, jako. Trust me, I'm your friend, Wolf, it's easy, vole. Ano, it's easy, boom, o sekundu později, piča, Wolfe, co to bylo za radu? Jo, vole, klasická, úplně na piču, vole, já jsem čekal, jako. Ano, taky to Alt F4 je nejlepší možnost, a potom ten moment, ale user co? Disconnect. Mě to nějaký borec napsal na Steam, já jsem byl v práci, já se sanudil, říkám, Alt F4, bro. OK, klik, svak, piče, mě to vyplo, počítaš, what the fuck happened, asi nějaká chyba toho programu, že říkám, no, ach, jo, vole. Však bychom tady někoho naváděli, já už nevím, kdo to byl, tyjo, ale myslím, že tady byl i Strike a s Wolfím, tak jsme nějakého borce, že mu něco nešlo, bo se mu něco sekalo, tak jsme ho nevedli, aby šel do správce úloh, a teď jsme ho naváděli. A vypnout Explorer. From the game, ty vole. Ne, vypnout Explorer, prohlížeč prostě, víš co. A nemohl potom na ploše nic dělat, vypl se mu monitor, nebo myslím, že ano, to byl monitor takové, kompletně. No borec, no, prostě vatafora. S tím komplet nemůžeš nic dělat, že jo, to tě nechá dělat nic, no. Musíš restart komplet, no to bylo restart. A borec prostě úplně bez sebe, co to kurva? Já se potřebuji tady zbavit přebytečných Němců, takže... Přebytečných Němců! Píče, co to je za hlášku? Vražka! Ostuda, vole! Synu, vole, co to je?
piča, přebítejš těch Němců, ty hajzle, jeden vyjebaný, vole. Mám tě nakopat do té prdele, vole. Jména, bratře, jakože, to je normálně horší, než bys řekl ty čuráku, vole. Jako to hrozná urážka, ostuda, jako. No, tak mimochodem, vůbec tohle se ti nepovede. Kurva, jména, já jsem tady obestavoval, ty vole, normálně, víš co, kolem dokola. A to si to všudu, že tam kladně poskakujou nějak dlouho. Piča, vole, tak nic, no. No, tak, okej. Okay. Jde zastavovat strajka, co? Kurva, ty jsi čurák, vole, musíš to říkat. Kademit, vole. Už se to měl tak krásně naplánované, ano. Damit, angry boy and alien, as liebes der nationale socialistische. Chodící Štuka. Chodící Štuka, ano, Štuka cukus, vole. Ne, Stuka. Stuka, okej. Okay. Stuka, much better now, vole. Now I can go sleeping, okay, start. It's okay, and suck my dick tady, že? What? It's not okay. It's not okay, I will suck your cock then. What the fuck is this what shit? What the fuck, motherfucker, vole? Ano, ano, what the fuck, motherfucker, I don't know you son of a dick, vole. Hey, Mr. President, Sieg Heil to you. Tam. Tak asi i tak by to šlo. Pánové, v pohodě. Barack Obama řekl, že je to král světa, vole, tak to bude určitě fungovat, vole, what the fuck. Ale, sometimes. Ten člověk umí udělat široté, vole. Co? No máš tam vedle sebe Churchill, ale ještě tam je Jack Shield. A jména infantry tam, easy, pohoda. Ezi pezi, pánové, jako. Ezi pezi. Don't worry, be each necky, vole. Hej, Churchill je rek, ty vole, bacha, na to mají traktor. Jaký traktor? Tady, na vedle toho Jacksona. Co? A? Tu má rek, tam most taky. Ne. Most taky? No, hej, spadl na tím mostem. To znamená, že není vstupová cesta, že? Hej, celkem jo, no. Tak, paráda, vole. Lebo je zas postavené, pánové, lebo je akční, pohoda. A vám pepak, že je to neprojde. Veš, oni pušují plevo, vole, oni postavili fakt ten most, pánové, už jsou tady. No, ty jsi nám zastavil tanky, takže... Takže jako odlevo jsme přišli, tam sticker už neprojedu. Kurva drát! A je to. Věc tím panterem už sakra. Jak, když jsou... Tamhle je cesta, jak jsem ti Aha, jo, už to vidím. Ty čuráku! No, tak pan tady štak, tak je to OK. Jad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 a. Tydydydydym, trolololololol. It's not OK. Be gay. Ano. Oči v pohodě. Rek, já jsem se překlikl, kurva. That was not meant to be done, vole. Reku, zajdu vzadu. Tu kytá, jsem. Trošku víc dozadu, No, už to máš rozbité. Nějaký, dva asi. Můžeš do toho začít střílet, ale... Když se tam to chceš dostat. Ašli, ale prasíku to aspoň mi to chtělo pod půl, ale takové jakési sračky, tyjo. Já ale mimochodem právě ti padlo tady na jihu bot, jo. Děkuji, bratře, děkuji, I love you and shit. No jo, I hate you and shit, jo. Ne. Chlapci, pohoda, vyhladím. Nebo oni vyhladí mě, to je taky možnost, že? No je. Kurva, hit. To je spíš ta realističtější možnost, no. Shut the fuck up, boy.
Deutsch and Falken. Kurva, to je spam. Co to tam je? Ty vole, ty vole! Oši, ta Zeroing artillerka bude úžasná. Oni opravují Churchill, by the way, jo? On tak for fun. Opravujou, no já dostávám od něčeho čočku. Čočku? Výborná čočka. Dal bych si. To mi panter tam neprojede, díky těm tvým zábranám, to je úžasné. No to je, vidíš to, to je, není to nejlepší, co jsi měl ti logo? No je to celkem na piču, protože já přijdu od Tigra, ta Walking Tigra. Asi od něj fakt přijdu. To rád, v pohodě. Má čtvrt životu a nemůžu odjet, že jo, takže děkuju. Není problém, Hampe, není problém. Čak když si uhneš tím panterem, tak můžeš projet, není problém tady. Neprojede, tam je... Minimum no, na to projetí, takže ale prosíte, musíš být ty vogo schopný, ty vogo správný velitel, ty vogo se neptá, nevyvlouvá se, jak říká... Já říká straj... Dál dozadu už nemůže. Iba lacné vyhovorky. Všetko bude, sudruzi, všetko bude. Máslo mléko, knedlíčky, vole. Ňam. Don't you be worried, people, we will wipe them out. Už ti posílám ty, půjdu z grenadíry. Jsem jen k hovnu. Teda štům k grenadíry, no, sorry. Tam ty protitankové ty zábrané radši. Všetko bude, don't you be worried, sudruh. Tak ten King Tiger asi lehne, no. Ale hovno. Už tady jsou opraváři, už tě opravujem všetci, easy. Můj opravář zůstal jeden jediný naživu. Shit. Já, máš tam dvě jednotky ty vole, mojich opravářů jsou druhá, ti jsou kvalitní, protože to jsou soudruzi z NDR samozřejmě, ty pičorek, vole. Já tam šermem takhle. Easy vampe, kurva, z čeho máš furt strach a obavy, vole? Dívej, já tady namontuju, vole, Iber Ales dělo a bude. A Koeniga v pohodě můžeš stáhnout za chce, vole, není problém. To namontuje Iber Ales dělo, dobře. No a pak, že nemůžeš pušovat kupředu, vidíš? To je NKVD blok, víš ode mě. Ani o krok zpět, co druhu. Mená, ty jsi velitelský panter, ty jsi pro nás moc cený, my tě nemůžeme pustit do bojové akce, víš? Já jsem si všiml, no, že... Mě potřebuji mě zastavit. Mená, ale neboj se, můj pack gun se ho postará... Mě zničí, já vím, no, to je jasný. Ale ne, ježišmar, to nenapadlo, vidíš to. Bude někdo zničit ten Sherman, prosím, tady? Není problém, živej, chlapci, Pagan, jo, dívejte se, Pagan, jeden výstřel, ještě druhý a je po něm, jo, dívej, klik, boom, co to rolo, al delete, vole, tak, aha, tak ještě jeden výstřel, sorry, no, pánové, fire for life, píči. To je fáno, můj King Tiger lehne, bez podpora tady je zmrtvý, prostě. Ale prosím tě, King Tiger není zničitelný, ty lhářu. No, hoši, právě můžeš... má tak procento života. Hoši, není problém, všecko bude. Všecko bude, tak to skoro. Já opakuju, že všecko bude, vole, všecičko. Tak začni opravovat, já rychle. No nebo už jdu, už jdu. Soudruzi, tak, není problém. Ne, no. Není no, problém. Chlapci, věřte mi. Já jsem vystudoval, ty vole, ochrana obyvatelstva, já to zmáknu, hoši, don't worry. Vampire, natáž ten pancíř dopředu, prosím, jo, ty nemůžeš, tebe něco blokuje. To je ale na hovno, co? To je čurák, vole. To je čurák kolosální, vole. Dívej se, tank, jo, vampire, lololo, I will shrek him. Dívej. Otoč to dělo tím směrem, ty ludro, tak, vole. Dívej, hop. Dívej, shoot him, lol, firefly, vole, wreck him. To půjde, vampy, trust me, vole, to půjde. Jenom se ukáže ten Sherman a dostřel mému pancéřovému diviznímu pičat, co si kde si k esu, vole, a je to výhra. Easy, vole, fakt, věř mi. Prostě, vampy, teď, už teďka tě spojenci prohrál, už teďka můžu dojít a říct, tak já se vzdávám, vole, jsme v piči. Protože mají po boku Wolfa tady v němečtí ženisti, nebo co si kdesi, vole, vyhráli díky tomu, víš?
No ne, bratře. No, já myslím, že ty jsi vždycky tajný agent, ty vole. Už to pracuješ pro NKVD, ty vole. Tak mě akorát nemůžu nechat ustoupit fašisty, víš, jako zpátky. No tak jako, a proto jsem tady zaklínil... Bratře, nezaklínil, já jsem tě pouze, ty vogo, prostě nechtěl pustit má lásko kupředu, aby tě nezabili, víš? Já jsem tě opevnil, máš vedle sebe super ultra protitankové dělo a kryjí tě mě na 4 houfnice, které na tvůj pover zlikvidují cokoliv, co jim přidáš. Řekneš, Heil, I would like to destroy this, a já řeknu, Heil, pane, vole, všecko zničím. Jmena, vidíš tady tu houfnicu, jmena? Tam máme na 5 hvězdiček, to je 5hvězdičková houfnice. To je co? Já vidím, že mám 4 hvězdičky. Kurva, jmena, pátá to je přibude, ale všecko bude, vole. Á, jasně, aha. Klasika. No a vidíš, vám pire tvůj Tinger, ty King Tiger, který je podle tebe, který jsem ti zabil, tak je bez problému. Hoši, lol, jeden kill, jmena, díky tvojí auře, dívej, jaký mám, vole, pack gun. Víš, jmena, že díky tvojemu command pan, kterou jsem získal 4 hvězdičky během jednoho výstřelu. Jo, proto jsi mě tam, vole, zafakoval, bych se s tím nemohl pohnout. Přesně tak, sudru, já tě to velice děkuji, já jsem tě to moc děčný, děkuji ti. Hajli tobě, bratři. Bratři, my zlikvidujeme dalekonosnými zbraněmi, neboj. To je právě, nevím. Tady je Firefly, by the way. Nalevo ti vampíry likvidují force grenadiery. No jo, právě. Protože jsem si chtěl postavit jeden určitý tank. Jo tak. Bratře, mně se zdá, že Briti to zabalili. Základna je, nebo americká základna je Shrek. Good job, team. Tak, chlapci, teďka by nemohli pušovat s pěchotou. Tady postavím protitankový bunkr. Bude to úplně úžasné. Tak. Vampy, běž s tím King Tigerem dopředu, tady jsou vlevo dva tanky, víš? Ale máš moji podporu samozřejmě, psychickou. Jo, beru. Všecko bude, don't you be worried, bratři. No ne. Dodívej na to. What the fuck, můj pegan je Shrek, god damn it, what should I do right now? Asi britský dělostřelec svou vychtyptu. Asi vítr, vole. Tož, asi nic, vítr máchale. Chlapci, to nevadí, musím ho, tak já ho teda pustím znova tady, vampy, i znovu problém. Trošku jste mu hni, jo? Trošku víc, jakože uhni, to ono se to přebije za chvilku a ty barikády už tam nebudou. A se si škrápnul ten, tak mi prosím tě připravo praváře. Mají tam Firefly. My tam máme pack gun, takže pohoda. Díky. Můžeš vyjet, ne? Já vím, však říkám díky. Posílám tam inženýry. Pak hnedka opravím tebe. Love you. Ty vole, ta Zero Ingar, terka, pánové, to je maso, jako. Ty vole, nice. Já mi likvidu budovy ty vele pomocí normální pack gunu, to jsem ještě nezažil, oši. Starku, počkej, zajď zpátky. No já vyjíždím, teďka je právě no. Čas jako vyjet. Nevyjedeš. Zajď zpátky. Prasíku, ty jsi škunda, vole. Zajď zpátky. Mená, ty jsi šurák, vole, už tě už to stavuji. Bereme chlapci ty vole do klešti, don't worry. Piče, já držím pravo. Stuka poletí na něho ty vole. Bratře, já držím pravo, dívej, já tady mám pack gun a ta vlevá základna je zlikvidována. Pušujte je z jihu tady. Easy.
No problém, chlapci, všechno bude, don't you be worried. Vampy, tento tank stáhni odsud, to se úplně vyser, ať se tady třeba, ať mi tady padne. A pušneme střed, společně. A zničíme mu tady ten outpost, co tady má, jo? Tady tento flag bude zničen, jo? Co Briti a Američani, ty vole? Prasíka je třeba plánu zničit, jo? Pak mu to ještě přijedu poslat do základny. No, prasíku, vole, mám pro tebe dárek. Do it, bratře, I love you. To v pohodě, já taky ti mám rád, jako, když děláš městské sračky, vole, tak. Já bojuju, pánové, já dělám ten souboj zábavným. Don't you be worried, chlapci, já jsou opevněný. Vampir, mohl bys střílet s tím Sturm Tigrem? Teď je čas, kdy můžeš využít tohoto okamžiku. Super, děkuji. Love you. Teď musím ho opravit most, než to stihne. O, oh, to bys chtěl surrender, co vole? Nasrat. Nasrat, vole. Na kolik nábojů mu padne základna? Na dvě nebo na tři rány? Základna, ty vole, tak na 100 proti budu vám štrnuté grechabí, pánové, omlouvám se, ale fakt, že jo. Je dobré, že se mu zničí ty inženýry, to je jeden velký krok vpřed. Pro nás, že? Já si myslím, pánové, já si myslím. Ty potřebuješ ten pak zničit, jako. A jedem. 15 sekund, wait a second. Počkej, nehoď to hlavně na mě, já už se pokouším přijíždět. Jo, sandbagy mě ochu nezastaví. Jestli jako čeká, že sandbagy zastaví můj postup k tanku, chlapečku. Zapomeň na to. Ale mám pro tebe dárek, prasíku. Tell me, vraci, tell me. Dívej na to, a už tam letí. Ano. Děkuji, pánové, konečně můžu poslat všetky Enix Tiger, ty vole, do akce, ale neboj, na tom přiletí taky. Asi nemyslím, jsou druzí. No, tomu ten oheň teda tak ublíží, no. Vampy, vem Kenix Tigera, můžeš jet. Jo, hned. Zapomeň na to, prasulinku. Zapomeň na to, vole. What? A mám ten Kenix, a i s mostem. Tak mám další Kenny, kurva hoši, už mám čtvrtý Pegan, vole, druhý Kenny Steiger. Seriózně, já mám ty vole palivo ještě na další čtyři, takže hoši, já s tím nemám problém. Mně se líbí, že my vyhrávám vždycky tu hru už takým stylem, protože si může vraždit vlastní jednotky. A byli to je, vole, s Američanama, viděl jsi to ty vole, jo vole, oni tady zablokují, vole, hvězd. Pak si odpolují vlastní tanky, jako na co tady jsme vůbec kurva drát mi. Já sám nevím, Johnny, já sám nevím, vole. Ještě čaj, děkuji, jo, děkuji. Jako ne, tak na co tady vůbec jsme, vole, já nevím, on si střelí vlastní mezi sebou, vole, tady. What the fuck, jako. I don't even understand this anymore, jako, vole.
Ty vole, všechny ty vole, ty howitzery, ty vole, už jsou skoro pětkový, pánové. Já dám pětkovou štuku, možná si budu mít štěstí. To si děláš, prdel mena. Jestli máš mena čtverkovou, tak můžeš vyházet incendární. Víš o tom, jo? Incendární štuka, fire. Podívej se na tu abilitu. A Koenig Stiger může nabít za jezdy, když je pětkový. Ale ten jsem ještě teda vakci neviděl, no, jako bych pravdu řekl, že? Tak to musím zkusit. Incendárně. Give it a try, bratři, give it a try. Já to zbožňuji, Hovena. Ty vole, tady mě probíhá takový tichý souboj, ani nevíš jaký, ty vole. Ani já nevím, já právě biju nepřítele. Ne, to prostě, ty si biješ nepřítele, mohu tady to jména Grand Theft, vole, Tiger, ale totálně. On prostě vampír, víš co, já jsem viděl, že vampír stojí tady u mostu, ne? Tak já půjdu po jižní mostu. Tak vampír se v drainu vidím, jak Sturm Tiger k tomuto mostu. Tak se otočím zpátky, piče, to Sturm Tiger to otáčí taky, vole, říkám, OK, vole, od tu jdu right now, že? Říkám, to by asi nešlo, no, celkem. Asi ne, no. Jo, fakt jsem válka, tak to jsou zvědavé, jak to bude vypadat, jo. Pětkový, bratři, by the way. Kam jsi to mě naposlal? Na základnu? Hezky. No, žádná sláva, ta incendárka teda. Jména pětkové houfny se chcel vidět, ty keluk. Jo. Děkuji, love you. Heil Hitler, ev. Panové, tady je Churchill Infantry Tank k dispozici. Kdyby měl někdo zájem. Ty vole, dívej se na tu svinu, vole, dívej se, on si pro mě jde do základny, vole. To je sračka, vole. Na ten King Tiger ti kašlu. A radši tu pětku, ty dělá, ty dělá. Ty už nemají význam, tady za to základné pánově zničená, ty děla už mají odsloužené, takže v pořádku. Tady se King Tiger brání proti vlastnímu tady borce, jo, to je za moc, fakt. Jak čuká na mostě, vole. Ach jo. Ten most nezničíš, než tam jde. God damn it. Ale zkusil to, jako. Ale zkusil jsem to. To se počítá. Rukcu! A vole, piča, to zposral vampíre, vole. You are now shrekt. Kill him, kurva. Teda moc neubírá, že hele, na to, že seš king. No ty vole. Měla tak pětková štuka. To si ne. Děláš, prdel, show me. 63 kilo, ty vole. Hezky, jako. Nice work. Děkuji. Teď si kurva střelil ještě vlastní tank, to mě poser. Kam jdeš? Odsem. God fucking damn it, to je za moc fakt. Grand Theft Auto, vole, čtyři. Vyhraje válku. Nope.
Fuck off. To je kurva soubo, jak pojď na mě z boku, vole, fakt. Já musím utěkat piče před vlastníma mužama, vole, toto je fakt za moc, vole, co toto kurva je? A vyhrál jsem. Já jsem už ničo nekým k Tigerovi, já jsem... A já ti teďka zničím tvůj, dívej se na to, já ti zničím teďka Weekend X Tiger, mojíme 12 Sturm Tigerama, take a look, tak, vole. Koti jsou neschopni, ani ho neodpálili, vole, mě připadá. Ne, furt že má půlku životu, klidně ti s tím pohnou. Kurva. A jakož teďka nehraješ, tak ti hezky na toho Kinga teďka pošlu hezky salvičku, tady z toho. Fuck off, vole. Fuck off. Shoot! Ne, no. To sněbla. Voda, dobré, opustit zápas. Jsem spokojen.